Může se o prezidentský post ucházet někdo s máslem na hlavě? Ano, je to možné, ale je to poněkud obtížnější. Jak se vám to všechno daří skrývat? Výborně, především ovšem ve sněmovně. A neměl byste se lidem spíše odhalit? Na louce by to vypadalo směšně a v politice už vůbec ne. A stane se někdy, že ty vaše machinace někdo odhalí? Málo kdy, ale pak to stojí za to. Řvu jako tur. A co váš zdravotní stav? Lidé si z něj stále utahují. Trápí vás nějaká nemoc? Zažil jsem strašně mrazivý vítr. To zní hodně neobvyklé. Dá se s tím vůbec něco dělat? To není možné, i kdybych 100krát stromy objímal. Tak z jiného soudku. Čemu byste dal přednost? Moc nebo peníze? Oboje s radostí. Aha, takže kdybych vám nějaký menší úplatek nabídl třeba já? Prezident nesmí nikoho vyloučit. Budete nám tedy stejně schopným a čestným prezidentem, jako jste byl člen vlády? Ano, ke zděšení mého okolí. Jaký vy jste vlastně člověk? Prach mizerný. To budeme teda pěkně v prdeli. Ale my už jsme. Hele, teď upřímně. Že vy se Zemanem vlastně lidem jenom serete na hlavu? A máš vlastně pravdu.